Dobrý den, milí občané. Já jsem vás chtěl dneska poprosit, abyste šli volit, protože tyhle volby jsou skutečně mimořádně důležité. Ono opravdu jde o naši svobodu a o budoucnost naší země. Teďko zrovna jsem v Teplicích a tady je skvělý lídr kandidátky, znám ho velice dobře, Michal Kučera. Tak toho vám vřele doporučuju. Obzvlášť bych poprosil vás mladé, abyste přišli, protože tady jde především o vás. Tady jde o budoucnost naší země a ta bude ve vašich rukou. A poproste i vaše rodiče, babičky, dědečky, kamarády, protože je to opravdu moc důležité. Tak prosím, pátek, sobotu, udělejte si tu chvilku. Moc vám děkuju.